Vždycky to, ne. Zítra mám mít AX takový jakoby day release a já tam chci být. Potom zaspat, potom zastát a cítit se líp. V náručí chytně si trochu díl, trochu víc. V náručí chytně si trochu díl, trochu víc. V náručí chytně si trochu díl, trochu víc. Už nebudem set, ale jak se znám, potřebuju bejt, aspoň jsem tam. Už nebudem set, ale jak se znám, potřebuju bejt, aspoň jsem tam. A jenom odraz zrcadla mi říká pravdu. V očích se blízká, mě se snad stýská po předešlým stavu. Lehkej pocit, jen tak se nosit, nemáte novou lásku, zavírám dveře od... Hoši, já viděla Anat X. Dokonalý, fakt jako. Povídali jsme si, fotili jsme se. Dostala jsem časopis k tričku, který vám ukážu. Amazing. Musím do kupečka, mám tam věci. Tady to je. Čekej. Tam mám někde pohledy. Tak nemám. Podepsaný. A jsou tam snad všichni. Jakože všichni. Dala jsem si v L-ku. Myslím si, že je to velký, ale tak. No to bude velký. Jakože hoď. Oni ne? Takhle to vypadá. A záda jsou takový. Amazing. Love this tričko. Tak jsem udělala dobře, že jsem si to vzala v L-ku. It's great. Toto je moje. Ale it's amazing. Like just look. Amazing. Amazing. I love this tričko. Oh my bože. Tady to mám podepsané. Nobody. Anet a srdíčko. Vidíte to? No. Slušavé. A nikdo by nečekal, že v českém časopisu, kde bude v české interpreti, se najde Kuk. Pane bože, já jsem úplně žasla, když jsem ho tam našla. Ben. Zase Ben. Ben. A Anabel. Zase Ben. A zase Ben. Ben. A Ben. Tady mu to ale sluší. Ben a Anabel. Moji mimísci. Jeden mimísek. Oba. Amazing. Jojo. To je časopis mých snů. Jojo.
Jo. To je asi vše? Jakože něco zajímavějšího? Kurva. Jo, to je vše. Amazing. Miluji ten časopis, miluji to tričko, everything. To je vše. V očích se blízká, mě se snad stýská po předešlým stavu. Lehkej pocit, jen tak se nosit, vnímat novou lásku. Zavírám dveře od koupelny, nahodím masku, nechci to tát sem.